Vítejte u ohlédnutí za další zastávkou Mezinárodního mistrovství České republiky v motokrosu juniorů. Po úvodním dějství v Letči nad Sázavou a návštěvě Jinína u Strakonic byl na řadě Karlín u Čejče. Tento motokrosový areál se nachází nedaleko Slavkova u Brna a má svůj specifický profil. Také stojí za zmínku jeho podklad, který zajišťuje to, že pokud je trať správně nakropená, poměrně dlouhou dobu drží svou konzistenci. Vidění byly už tradičně všechny kategorie od 50 kubíků do třídy MX2 Junior a publikum se mohlo těšit na 10 závodů. Začněme nejslabší kategorii do 50 kubických centimetrů. Třída pro mladé závodníky znovu slibovala střetnutí mezi Maximem Cimrmanem a Honzou Veselým. Své k závodům chtěl říci také Josef Vrtal, ale k vidění byla také konkurence z ciziny. Rakušan Ben Akerl a pak dva maďarští závodníci. Byl to právě první z nich Katoha Ároch, který se startovním číslem 17 rychle prodral do čela a závod kontroloval během celé jeho délky. Během sedmi kol nenašel konkurence a nakonec dojel do cíle se čtvrtminutovým náskokem. Na druhém a třetím místě se po dobu celého závodu rovněž neměnilo pořadí. Stupně vítězů uzavírali Maxim Cimrman a Josef Vrtal. Pakliže Jan Veselý chtěl útočit na post lídra tabulky, musel se ve druhém závodě blísknout lepším nežli čtvrtým místem. Jenže výsledek, alespoň na špičce, jako kdyby kopíroval pořadí z prvního závodu. Katoha Ároch se rychle prodral do vedení a to už do konce závodu nepustil. Také na druhém a třetím místě si závodníci hlídali svá pořadí a také své rozestupy. Jan Veselý se přiblížil stupňům vítězů na 2 sekundy, ale třetího Josefa Vrtala nakonec neohrozil. Katoha Ároch při svém debitu v Mezinárodním mistrovství České republiky také bral vítězství v obou závodech a připsal si krásných 50 bodů. Super, krásná účast. Maxim Cimrman, dvakrát druhý v Karlíně, pak navýšil svůj náskok na Jana Veselého a nyní má k dobru 14 bodů. Zamysme do kategorie do 65 kubíků. Zde byl favorit úplně jasný, a to Vítězslav Marek ze stáje Cermen SRO. Jeho týmový kolega David Widerwill pak chtěl konečně prorazit na druhá místa v závodech a to se mu v Karlíně podařilo. V Jíně v jednom klání obsadil třetí místo, pro závody na jihu Moravy porychlil. Vítěz Marek první rozjížďku dokázal vyhrát a to s náskokem 6,5 sekundy. Roli hrál také ten fakt, že během závodu 85 se hodně nadřel a pro 65 už mu nezbývalo tolik sil. Souboj týmových kolegů bavil publikum v úvodních kolech, ale po chvilce už bylo rozhodnuto. Vítěz Marek, který reprezentuje Česko také na mistrovství Evropy, si připsal vítězství před svým týmovým kolegou. Stupně vítězů uzavíral Martin Červenka. No a souboj mezi Vítou Markem a Davidem Widerwillem byl kořením také druhého závodu. Zde do souboju promlouvali také další závodníci. Stanislav Pojar se blízknul velmi dravou jízdu a útočil na stupně vítězů, jenže nakonec se nestačil na maďarského závodníka Ference Orlova. Ten se prodral na třetí příčku už v úvodním kole a pak už před sebe nikoho nepustil. Zároveň nestačil na dvojici Marek Widerwill a tak bral třetí místo. Závodníci Cermenu si tak dojeli pro druhý double a Vítěz Marek tak stále drží bezchybnou bilanci. To je slabší ze dvou tříd v nich soutěží. No, jelo se mě dobře, akorát ještě musím trošku doplovat starty, protože ve obou jízdách jsem tam nebyl první, ale jinak jsem měl dobře, akorát pak už ke konci se prášilo, ale na začátku v tréninku to měli dobře připravený, navoraný, takže musím pochválit. To
trať byla hodně těžká, cítil jsi únavu, když jsi jel i 85? No, bylo to hodně rozbitý, takže únavu jsem určitě cítil a zítra si myslím, že se nezvednu z postele. Podívejme se na tabulku. Vítěz Marek má 150 bodů ze 150 možných. David Widerwil se dotahuje na Martina Červenku. A teď už ke zmíněné kategorii do 85 kubíků. Jak bylo naznačeno, zde měl Vítěz Marek pro první závod velmi těžkou úlohu, neboť krátce po startu upadl a musel se prokousávat takřka celým polem. Do čela se po úvodním okruhu, který v Karlíně měří takřka 2 kilometry, dostal Noek Zároc. A maďarský závodník na Husqvarně pak navyšoval svůj náskok až do konce závodu. Situaci mu usnadnil také souboj mezi Jiřím Halamou a Jiřím Klejšmídem. Ten dokonce v předposledním kole překonal Jakuba Nevimu a uzavíral stupně vítězů. Norek Zároc si byl moc dobře vědom toho, že získal hodně bodů na Vítězslava Marka a chtěl pokračovat v podobném gardu také ve druhé rozjížďce. Úvodní kolo mu nesedlo tolik, jako v případě prvního závodu. Vedení se ujal Vítězslav Marek a držel za sebou také Josefa Štacha. Toho nakonec Norek Zároc překonal a dotáhl se na českého závodníka. Vítěz Marek vědom si i fyzické náročnosti. Dvojnásobné účasti v Karlíně nakonec tempu Maďara nestačil. Pustil ho před sebe a pak už si ho jenom hlídal. Obsadil druhou příčku a na třetím místě dojel Jiří Halama. Noek Zároc tak získal už třetí po sobě jdoucí vítězství a stal se jasným vítězem víkendu v Karlíně. Vítězslav Marek pak ukořistil 37 bodů a udržel vedení v tabulce. No, po startu jsem spadnul, takže jsem jel úplně z posledního místa. Dojel jsem to na šestý, akorát pak už jsem nešel dopředu. A v té druhé jízdě tak to už bylo lepší, akorát mě předjel jenom jeden Maďar, ale bylo to dobrý. Ale tu stíhačku z posledního na šestý místo, to jsi musel užít. No, bavilo mě to, akorát příště by to takhle nemuselo být. Pohled na tabulku ukazuje, že sezóna tak nebude záležitostí jediného závodníka. No jak Zároc stáhl náskok Víti Marka a Jiří Klejšmit a Jiří Halma ukázali výbornou rychlost. Teď se podívejme na kategorii do 125 kubíků. Tyto dvou takty slibovaly velkolepou podívanou, protože k vidění bylo hned několik závodníků, kteří mohli velmi reálně pomýšlet na vítězství v obou rozjížďkách. Po startu prvního závodu to bylo hodně o ostrých loktech a do konce úvodního kola se několikrát měnilo pořadí. Do čela se nakonec dostal s číslem 717 startující Jan Wagenknecht. Ovšem jeho stále stíhali Simon Breitfuss a také Adam Kováč. Wagenknecht tak nemohl vůbec polevit a nakonec si vyjel pouze několika sekundový náskok. Těsné souboje na čele jako by byly před zvěstí velmi vyrovnaného druhého závodu. Zde to bylo o perfektním startu maďarského závodníka Adama Kováče. Ten se svojí Yamahou získal holšot a pak už nikoho před sebe nepustil. Kováč tentokrát nasadil výborné tempo a do cíle si vybudoval víc než 10-sekundový náskok. Na druhé příčce kroužil Jan Wagenknecht a musel tak počítat s tím, že vítězem karlínského dvojzávodu se stane jeho soupeř. Petr Radhouský bral stejně jako v prvním závodě třetí příčku. Dodejme, že tempo klání bylo výborné a špička si připsala průměrnou rychlost přes 60 km za hodinu. Po Wagenknechtových vítězstvích v Letči a Vínině se tentokrát vítězem stal Adam Kováč. It was nice, thanks. First race I was second, but I have a quite okay start. I think I was fourth. And second race I took horse shot and then I enjoyed a lot the riding and then I finished first. Yeah. The track was nice, a little bit dusty but nice and yeah, everything was nice, thank you. It was very nice, I enjoyed it a lot. Pro Jana Wagenknechta budíš útěchou, že rozdíl mezi ním a Adamem Kováčem zůstal nezměněn.
Jo, měl jsem dobrý starty dneska, ale Adam Kováčů byl druhý start přede mnou a ještě Petr Radhouský, takže než jsem ho přes něj dostal, tak Adam hodně ujel a už jsem ho nestihl dojet a předjet. První závod, to byla neskutečná řežba. První kola, tři závodníci nalepený během několika desetin. Přišlo mi, že ses pak už vůbec ani neotáčel a jel, co motorka dovolila. No tak tady s tím povrchem teda to moc nemám rád, takže jsem musel jít, co to šlo. Takže jsem se hodně mačkal, snažil a pak jsem si po chvilce udělal náskok a už jsem se to jenom udržel. Na dostřel však stále zůstávají také Martin Vedhoda a v Karlině dvakrát třetí Petr Radhouský. Čtveřice se pak už vzdálila od zbytku tabulky. No a podívejme se na dvojici závodů v kategorii MX2 Junior. Vítěz závodu v Víníně Dušan Drdaj byl pasován do role spolufavorita. Ovšem proti němu hrál fakt, že na jihu Moravy 15 let nestartoval. Pavel Dvořáček mu v prvním klání byl víc než zdatným soupeřem a také se ujal vedení. To držel dobré dvě třetiny závodu, ještě než přišel smolný moment, když při předjíždění jednoho z pomalejších závodníků soupeř upadl a upadl také Dvořáček. Do čela se tak dostal Dušan Drdaj a ten už si vítězství pohlídal. Pavel Dvořáček se tak musel spokojit s druhou příčkou. Stupně vítězů uzavíral Jiří Matějec. Pro druhý závod nechtěl Dušan Drdaj nechat nic náhodě a byl si vědom rychlosti svého soupeře na KTM. Jezdec týmu Yamaha Čepelák Racing Team se tak rychle ujal vedení a pak už před sebe nikoho nepustil. V úvodním kole musel překonat dvojici soupeřů, ale od té doby trpělivě navyšoval svůj náskok a do cíle si dovezl výhodu více než půl minuty. Pavel Dořáček ukázal, že bude Drdajovi asi hlavním soupeřem v sezóně a bral znovu druhou příčku. Jiří Matějec pak stejně jako v první rozjížďce uzavíral pomyslné stupně vítězů. Na stupních vítězů tak nebylo co řešit. Dušan Drdaj vyhrál závod v Karlině podobným způsobem jako v Jiníně. Tak startoval jsem tady po 15 letech tady na té trati. A je to krásná trať, škoda teda, že takhle je stvrdla a že se takhle prášilo, což mi moc nevyhovuje, ale první jízdu jsem měl start okolo 5. místa, nějak jsem se dostal na to druhý, ale ať jsem dělal, co jsem dělal, tak jsem Pavla nemohl dojet. A pak bohužel udělal chybu teda, a takže jsem jízdu vyhrál, start do druhé jízdy už byl lepší, víc jsem si věřil, že tam budu mezi těma prvníma. Startoval jsem na třetím místě, na nic jsem nečekal, během prvního kola jsem se snažil dostat na první místo, což se mi povedlo, no a pak už jsem si jel svůj vlastní závod a ujížděl jsem všem. Na jihu Moravy také Dušan Drdaj svému hlavnímu soupeři poodskočil o dalších 6 bodů, v půli sezóny je dělí 10. Takové byly závody Mezinárodního mistrovství České republiky v motokrosu juniorů v Karlíně u Čejče. Organizátoři pracovali 2 týdny na tom, aby vyladili trať a rozhodně nesklamali. Nám už nezbývá, než se těšit na druhou polovinu sezóny. Ta odstartuje 6. července v Kaplici.